hele. Když se vám to moc líbilo, tak jsme se rozhodli tom pokračovat. Takže doufám, že i ta letošní splní vaše očekávání. Řekněte mi, nebo ne, řekněte mi, ale zvedněte ruku, kdo tu byl loni. Si povídat o a poslouchat hru Trubadurů. Podíváme se do černé kuchyně, čeká nás to opravdu hodně, programy nabitý. Doporučuju vám, protože budete během toho programu plnit několik úkolů, které budou bodově ohodnoceny. Všichni, co jste tady, jste se kvalifikovali sem do školního kola. Dodržoval to s železnou pravidelností. Chci pokládat dneska. Tak, hrát loket, který se tyčí na skále nad... prostě boháč a podobně. Víte, co to je? Ne. Tak si k tomu čichněte. Můžeme jít ve.